Když oči zvedneš, jasné je ti hned, že nebe s peklem tvoří tento svět. Pomysli jenom, skoro dech se tají. Nebýt tu peklo, žili bychom v ráji. Sen. Mnoho tmavých krasavic panenské krásy. Ještě děti vlastně. Tančí, jejich plná místnost ve tmě. Tančí v naprostém tichu. Vidět jen nahé nohy v pruhu matného světla. Napětí, které by dokázalo rozsvítit megapoly na několik křečovitých vteřin slasti. Přede dveřmi 3 zralé ženy, rovněž kreolky. Usmívají se. Neurčitý muž mi naznačuje, že záleží jen na mě. Jdu. Přede mnou kráčí mí bývalí přátelé. Chechtají se, tvarhovité vyžilé tváře, oteklé prsty, břicha visící z kalhot. Vyhlíží ostatně jako já, ale užijí si. Konečně. Dneska si teda užijí. Tma. Absolutní. Tma z našlehané černé vaty. V ní rudooranžové lůno se silnými pisky, zduřelé, rudé kávové zrno. Žádné nohy, nikde břicho, nikde prsy. Jen ruce tuším rozpřažené po stranách, mírně rozpřažené do tmy. Vidím však hlavu. Její krása mimo jakoukoliv zkušenost nemůže pocházet z tohoto světa. Vynořuje se jen v noci. Tuším cosi jako oči. Jikry, půlci očí, hlava. Kapka tekoucí od středivostí zemské rotace vzhůru, mírně nachýlená dopředu. Přestože na ní hledím zpříma, vidím ji periferně neostře. Snad je pod ní tělo, které je dřevěné. Tělo loutky? Jsem přitahován, magnetizován, ne hrůzou. Jsem zcela v moci modly. Chci říct, vyjádřit, co vidím a cítím. Slova ale odskakují, jako by nepatřila tomu, co prožívám. Vytanou, nabízejí svůj obsah, praskají jako suché prázdné lusky, bezmocně se kroutí jako živé, mizí. Nemůžu si vzpomenout sám sebe. Naskočím husí kůži?
Takové zoufalství vlasy mi zježilo, jak by se zaživa snad ani nežilo. Zmar a strach v duši se zděšené rozhostil, paměti kartu jsem z obalu vyprostil a prázdnou jako svět vstrčil do foťáku a snímal naslepo obrysy oblaku.